she saw him, carried away by moonlight shadow. He passed on void and warning, carried away by moonlight shadow. Takže čau, jestli já vás vítám u historicky prvního unboxingu na tomto kanále. A jak jste jistě poznali, bude to unboxing na právě Taito Avermedy Live Gamer Portable. Nebude to nějaký profesionální unboxing, protože to vůbec neumím a natáčím to na mobil, takže to moc kvalita nebude, i když jako snad něco normálního to bude. Ale jelikož jsem to natáčel už jednou a bohužel se mi to jaksi nepovedlo, takže už vím, co tam je v té krabičce, takže to nebude takový ten first feeling, ale nevadí, chci vám to aspoň ukázat. Ale stejně o tom budu dělat ještě jedno takový normální video, ale teďko už bych se na to rovnou vrhnul, takže se podíváme, tady jsem tam minule odříznul tady ty kousíčky tohodle toho, tady tohleto jsem odříznul. A předtím jsem už měl taky ty folie sundnul, takže o ty folie jste nepřišli. Já to teda vyndám. To víko opatrně. Dobrý. Takže víko dáme pryč a tady vidíte tu samotnou Avermedy Portable. Je to taková malinká věc, z těch videí to vždycky vypadá větší v porovnání se s tou rukou. Myslel jsem si, že to je fakt jako větší a je to takový mini, ale jako určitě to bude fungovat stejně, protože vypadá to dobře. Je to fakt taková stylová externí střelová karta. Vypadá pěkně, mně se líbí. Ale fakt jsem čekal, že bude trochu větší, no. Ale to mi absolutně, no, pokud to bude fungovat, tak to je klidně malinký. Ale myslím, že tak jak tomu počítači to bude sedět výborně, jako tak jak tomu monitoru, to vypadá docela dobře, takže super. Takže tohle tu kartu teďka na chvilku odložíme a mrkneme se, co je tady pod tím plastovým víčkem. Vidíte, to takový nafouknutý, to je proto, že jsem tam do té krabičky pod tím zase rval ty kabely. A co tady máme? Ty tady licence na XSplit 3měsíční, kterou vám teď ukázat nebudu, protože tam je ten napsaný ten kód, že jo, a vy byste mi ho určitě skopírovali a zkoušeli to. A kdybych si to tam nedal hned teďka, tak mi vezmete licenci, takže to otvírat nebudu. A teďka jsem zvědavý, jestli vyndám tady tu krabičku, protože jsem to narval jak... Sakra, tak asi ne. Dobře, takže já na chvilku položím ten mobil a vyndám to, super, vyndal jsem to, tady mi ještě vypadly věci, ale to nevadí, jenom papíry potím. Dobře, takže teďka se mrkneme, co je tady v té krabičce, která je plná kabelů, tady vidíte už je takový rozrosto, ale mrkneme se dovnitř, já už to teda samozřejmě vím, nebo věděl jsem to už i dopředu, ale to by naživo, už to vím taky. Takže oni zvláštně se nepřešli. Takže tady máme takový stylový pouzdro přímo pro tuhle tu kartu. Je to tam tak podle mě super, protože já to potřebuji přenášet. Právě proto jsem si to koupil, protože to je přenosný. Proto jsem to hlavně kupoval, protože já bych nemohl mít zabudovanou kartu jakoby v počítači. Protože se přenášet nedá samozřejmě dál, ale musel bych to každý den vyndávat. Nebo každý den často vyndávat. Ale vrhneme si se tadyto. Tadyto je kabílek jacků, který vám přenáší zvuk při tom natáčení nebo streamování a jeden plácnete sem do té Avermedie a druhý plácnete do počítače. Je to poměrně dlouhý, mi to připadá, takže se to šáhne až tamhle dolů. Tady mám haldu kabel teďka, takže vidíte se. Pak tady máme tady ještě tohleto je, jo, tady ten kabel jsem moc nepochopil. To fakt nevím, čemu to je. Podívám se, nevím, čemu to je, takže zjistím to. Tohleto je kabel k PlayStation 3. Kdybyste chtěli natáčet jakoby z PlayStation 3. Takže tohle já nevyužiju, protože PlayStation 3 ani nemám. A i kdybych ho měl, tak s ní natáčet nebudu. Takže to nevyužiju. Pak tady máme důležitý káblík, který je napájecí. Tady máte, sakra, zaostří se. Tohle je micro USB a tady máte normální USBčko tohleto. A to micro USB státe tady z boku do té Avermedie, já to zase zaostřím.
takhle z boku, ne, tady z boku, protože tady se strká SD karta, tady jde z boku a druhý normální USBčko normálně dáte do počítače. Pak asi nejdůležitější kabel a to je HDMI kabel, který jeden dáte se do té karty a druhý strčíte do monitoru a to vám přináší obraz, takže to je to nejdůležitější asi na tom přenášení toho videa. A nic více v podstatě není, ještě tady jsou nějaké papíry, tady nějaký návod, nechci, a nějaký další papír, že si to máme stáhnout na gamerzone.avermedia.com. Jo, tam se stáhneme taky ten recentral, přes který se to všechno nastavuje a tak dále. Takže to je v podstatě úplně všechno, co tady je, tady sexovská krabička, tady je pořádná teda, to jo. Pak tady máme tady sexy pouzdrko, který já určitě využiju, podíváme se ještě na něj. To je kvalitní lásky, to vypadá. Sakra, kdybyste mi nerozuměl, jak jsem říkal, že se pomůžu zubama. To je to pouzdírko, to je na nic originálního, ale určitě se to hodí, aby se to nepoškrábalo a tak nepoškodilo. Ale fakt jo, jsem čekal, že to bude větší, takhle to malinký PSPčko, tady momentálně nemám, takže to nemůžu porovnat s PSPčkem. Tam mám krabičku, pokud se někdo všiml, tady už je to hodně starý, je to tak 5 let, tady mám tu krabičku. Ale to je jedno. Je to menší než PSPčko, poměrně pohodně. Já jsem si fakt si videí to vypadá, že je velká ta karta. Ale opravdu pak je malinká. No malinká. Ale pak teďka se ještě vrhneme na ta, na ta, na ta, na ta, tady ta, všechny z dírky. Takže tady máme nějakou dírku, který vůbec nerozumíme, to AV in tady píšou, takže nevím. Tady to je HDMI samozřejmě in a out. Pak tady máme jacky in a out. A pak tady máme ten, tu díru pro ten napájecí kabel. Tady je to micro USB. Tady máte přepínání, kam to chcete ukládat, jestli do počítače nebo na kartu, kterou byste si dali, když tak sem. SD karta. V té SD kartě to má nevýhodu tu, že vám to rendruje, nebo ten encoder v té kartě vám to jakoby zdává do kvality jenom 720p, což je HD, ale zatímco, když to dáváte rovnou do počítače, tak vám to dává do Full HD, což je 1080p. Takže vlastně vy to, když natáčíte přes tohle a nemáte tam už žádný intro, tak už to nemusíte ani renderovat, začíte jenom poskládat a no, tuším, že já nevím, jak s tím skládáním, jestli to dělá nějaký části toho videa, možná ani ne. Nevím, jo. Asi to nedělá části. Stačí to jenom hodit na YouTube, ale já to intro, takže to budu stejně renderovat, takže tak. A když tam samozřejmě nemáte intro, to nemusíte ani renderovat, což je obrovská výhoda. A to je asi všechno, za chvilku mi stejně dojde paměť. A jo, ještě jsem si tady musel kupovat tohleto, to jsou redukce, což samozřejmě můj notebook, nebo ta notebook je sám. Počítač nemá, monitor hlavně nemá vstup pro HDMI, takže jsem to vyřešil tak, že jsem si nejdřív v monitoru koupil tady tu redukci. Což je double redukce, protože můj monitor ještě ani nemá dva vstupy pro DVI. Vy jste viděli, co je DVI. DVI je tohleto. Taky tak máte většinou u grafické karty v kompu. Takže tohleto je DVI a můj monitor právě nemá ani dva vstupy pro DVI. Tak jsem si koupil tohleto, který vám to jakoby tady rozdvojí. To můžete dát dvě věci, což je tady ten právě HDMI a DVI, což je normální jakoby monitor. Vy jsem dal ten normální monitor a jsem právě dal tu grafickou, tu střihovou kartu a tohle máte dát do monitoru. A tady to samozřejmě to DVI, to vedete z té grafické karty do monitoru a ono to pak se přenáší tady tím káblíkem až sem a tady do monitoru. A tady máte právě ještě jeden to místo pro HDMI. A ještě tohle jsem si kupoval, protože já sice mám jednu, ale potřebuji ještě druhou pro druhý komp. K monitoru zase to jedno tam budu řešit, ale potřeboval jsem právě, zase to nemá ten komp vstup pro HDMI, takže jsem si koupil tady tu jednoduchou redukci, tady strčíte HDMI a tady strčíte tu ten, co to je, DVI. Jo. A to je asi úplně všechno.
Úplně všechno, takže za chvilku se mi zaplní paměť, takže já to už dokončit rychle. Takže pokud se vám tady líbilo, dejte like, budu za to rád. Pokud se vám to nelíbilo, nedávejte dislike, to budu naštvaný. Pro dnešek úplně všechno a díky za zhlédnutí videa a zítra už bychom si mohli možná zastreamovat, nevím, zkusím to nějak rozchodit, uvidíme, jestli to půjde vůbec. Ale pro dnešek už úplně všechno, pokud jsem pomohl, tak nemáte zač. A kdybyste měli nějaké otázky, jak napište do komentářů, odpovím na co budu moct. Ale pro dnešek už opravdu ahoj ahoj a bye bye, papa, ahoj. I'm gonna go get some more.